Jedeme zpět. Jak mám zvednout těžkou kabinu? Asi už nijak. To je ono, obrátilo se to. Chata, jedeme, ještě dopředu, jedeme. Nestihl jsem to. No, teď už nebudu moci zvednout kabinu. Vždyť je těžká. Vůbec se opravdu nemohu převrátit. Tak pojď výš. Ne, musím to všechno udělat hned na začátku. Takže, pojďme se převrátit. Abychom to restartovali. Jedeme. Opatrně dopředu. Rychle! Metrů je potřeba. Všechno dorazili jsme. Co je to za růžové auto? A jak mám projet? Tady přece není most. A já ovládám jak horní auto, tak dolní. Když jedu dozadu, ovládám růžové auto. A když jedu vpřed, ovládám žluté. Všechno. Dál nemohu. Je třeba jet tady opatrně. Tak dozadu. A tlačím dozadu. Jede růžové. Je třeba, aby se most zvedl. Výborně. Teď jedu vpřed. Je třeba jet opatrně. Postupně. Pomalu najíždíme na tlačítko. Spouští se horní. Teď jedu růžovým autem. Zastávka. Růžové jelo příliš rychle. No, už to nijak nezvednu, protože růžové dozadu vůbec nejede. Tady je jen jedna šance. Růžové jede vpřed.